To je pěkná směsice. Šli Mach s Šibestovou ze školy a uviděli před domem stěhovací vůz. A paní Kadnošková řekla, poslyšte vy dva, dneska si hrajte s Jonatánem radši kousek dál, spadne na něj skříň a co potom? Ale stěhováci byli moc hodní lidi, jeden říkal, to je ale milej pejsek, jak pak se jmenuje? A Šibestová řekla, to je prosím Jonatán, je to náš kamarád, lepší pes na světě vůbec neexistuje. A druhý stěhovák řekl, no tak si Jonatáne hezky hačně na tu pohovku, my tě pěkně vyneseme do třetího patra, nejlepší pes na světě nebude přece běhat po schodech pěšky. A Mach řekl, člověče, Šibestová, to jsou nějací strašně prýma lidi, mají to tak těžký a ještě se dřou s Jonatánem. A Šibestová řekla, no, tak jim to snad trochu ulehčíme a vytáhla sluchátko. A v tu ránu byl nábytek jako pírko, stačilo jenom tak servírovat jako při volejbale a skříň letěla do třetího patra sama a stěhovákům se to samo sebou strašně líbilo. A když si potom udělali přestávku na svačinku, tak si všichni jen tak pro legraci pinkali s gaučem. Celý dům koukal, jak jim to jde a paní Kadrnošková křičela, no ne, to tu ještě nebylo. A pan Krupička, který cvičil na klarinet, povídá, tomu říkám vítězství ducha nad hmotou. Ale najednou přijelo auto a z toho auta vylezl pán, který se strašně mračil a paní, která strašně voněla. A ten pán povídá, počkejte, počkejte, co to tady děláte? To je porušování přírodních zákonů a to vám přijde draho. A ta paní povídá, nějaký pes si bude hrát s naším gaučem, ještě chytneme blechy. A pán povídá, a vůbec, jak to, že si tady hrajete, to si myslíte, že budete brát peníze zadarmo nebo co? A lidi se na sebe koukli a řekli si, no nazdar, to budou pěkní nájemníci, s těma bude radost žít. A paní Kadnošková řekla, poslyšte, vy dva nafoukanci, nejste tady ani 5 minut a už kde koho urážíte. A zavřela okno. Ale pan Krupička jenom mávl ruku a cvičil dál. Jenomže ten pán začal křičet, tak to ne, tohle vám tady trpět nebudu, v tom domě bude klid. Ale Šibestová řekla, to je pan Krupička, ten vám bude dobrý, až vám prasknou pojistky. A ten pán řekl, my nikoho nepotřebujeme. A ta paní křičela, a ta kočka půjde z domu. Smrad ze zvířat absolutně nesnesu. Huberte, to bude hrůza žít s takovýma lidma pod jednou střechou. A Mach mrkl na Šibestovou a řekl, ale paní, vy přece s náma vůbec nemusíte žít pod jednou střechou a jestli chcete žít na čerstvém vzduchu, aby vám nikdo nesmrděl, no tak se to dá zařídit. A najednou všichni úplně úžasli, protože ta paní se vznesla jako vzducholoď a ten pán jak by smet a taky všechny jejich věci. Všichni se tomu museli smát. A paní Kadnošková řekla, no ne, to tu ještě vážně nebylo. Ale ten pán volal, no počkejte, to vás bude setsakramensky mrzet. To je absolutní porušování přírodních zákonů. Ale pan Krupička řekl, no jo, to je fakt, ale račte si všimnout, že ty zákony neporušujeme my, ale vy. Na to potom přišla noc, samá hvězdička, žádné mraky, takže pršet naštěstí nemohlo. Ale ta paní ne a ne usnout, nemohla ani číst a říkala, pro boha Huberte, co budeme dělat? Ale ten pán řekl, jen klid Matildo, zítra podniknu rázná opatření. Ale v tom dostal psaníčko a v tom psaníčku bylo psáno, tak abyste věděli, dokud se pořádně neomluvíte, zůstanete kde jste. Mach a Šibestová 3B.
A ráno, když šli Mach s Šebestovou do školy, všichni lidi se koukali nahoru, jak se těm dvěma vede, a jedna paní povídá, neměli by se nějak sundat, a druhá paní povídá, a neměl by se tam poslat aspoň někdo z pekařství, třeba by chtěli k snídani rohlíky. Ale soudruh SNB řekl, pokud jsem informován, prohlásili, že nikoho nepotřebují, a pan Krupička řekl správně. Já to slyšel na vlastní uši. A soudružka učitelka řekla ve škole dětem, milí žáci, naše město je svědkem zajímavého úkazu. Jak známo, přírodní zákony nás nutí žít na zemi a hezky pohromadě. Ale vyskytli se jedinci, kteří žijí ve vyšších sférách a nikoho nepotřebují. Je to pozoruhodné a my se soudruhem ředitelem jsme zvědaví, jak tento experiment skončí. Zavřete prosím okna, venku se dělá vítr. A ta paní povídá, proboha Huberte, dělá se vítr, kdo ví, kde skončíme? A ten pán řekl, no jo, mělo by se něco podniknout, nechce se mi to líbit. A paní povídá, taky bychom měli snídat, bude 8:30 a jak to bude s vařením? A ten pán najednou začal křičet, halo, halo, nemohl by pro nás někdo něco udělat? A kominík se divil, no ne, to jsem blázen, vy přece nikoho nepotřebujete, aspoň se to u vás ve městě říká. A ta paní volala, soudruhu, moc vás prosím, nenechte nás tak, buďte tak strašně laskav. A tak se kominík najednou objevil ve třídě a ptal se, je tohle třetí B? A jsou tady žáci Macha Šebestová? Pluli kolem mě ti lidé, co lítají s tou postelí, že se jako rozhodli přistoupit na vaše podmínky. A tak se před domem sešlo plno lidí, no a když to všechno pomalu připlulo, tak ten pán řekl, my se vám s mojí ženou strašně moc omlouváme, hlavně, že jsme řekli, že nikoho nepotřebujeme. A ta paní řekla, ani jsme se nepředstavili, ale to až později. My bychom tady s manželem hrozně rádi žili s váma pod jednou střechou. I s panem Krupičkou a taky s Mickou a s Jonatánem, kteří jsou asi čistotnější než my, že? Protože my jsme se dneska ráno ještě nemili. A všichni lidé zatleskali a Mach mrkl na Šebestovou a Šebestová řekla, prosím, my si myslíme, že to snad stačí. A ze sluchátka se ozvalo, to jsem rád, že přírodní zákony už zase fungují.